My jsme teď na Jiráskově náměstí v Plzni, kde v rámci oslav vzniku republiky celý den bylo možné zažít a prožít aktivity, které připravilo Post Bellum, tedy Paměť národa, spolu s městem Plzní a nadací Proměny. Celý den jste tady mohli vidět ochutnávky z divadelních aktivit Paměti národa pro děti, různé improvizační workshopy a podobně. No a také bylo možné zajít si do kláštera, prohlídnout si zahrady dominikánů, přímo tady na Jiráskově náměstí. No a také jsme zažili debatu s hosty, kteří se tady na Petrohradě v okolí Jiráskova náměstí buď narodili, a nebo se mu věnují profesně, to znamená architekty, umělce a podobně, kteří se podílejí na proměně Jiráskova náměstí. Nadace Proměny Karla Komárka podporuje obnovu Jiráskova náměstí v Plzni a přilehlou klášterní zahradu částkou 25 milionů korun. My vždycky při obnovách veřejných prostor klademe velký důraz na to, aby se zapojovali lidé, ať už jsou to lidé z veřejnosti, odborníci, a důležitou součástí je také i zapojení měst a obcí do těchto proměn. Na dnešní akci jsme právě ve spolupráci s Pamětí národa, za kterou moc děkujeme, která je pro nás velmi přínosná, právě otevřeli téma minulosti a budoucnosti Jiráskova náměstí. Je tady celá řada akcí, která právě tento prostor oživuje, a my si myslíme, že je opravdu potřeba, aby do prostoru chodili lidé a aby se s ním sotožňovali, jak tedy fyzicky, tak určitým způsobem i mentálně, aby na prostor mysleli a vůbec si říkali, co tady v něm budou dělat. V rámci akcí k oslavám vzniku republiky jsem měla na starosti zajištění dětského programu. Na tomto programu na Jiráskovu náměstí se podílely instituce Nadace Proměny Karla Komárka, Paměť národa, magistrát města Plzně, a já vlastně v kompetenci té Paměti národa jsem zajišťovala program. Děti si mohly vyrobit placku od značek, buď tedy si ho vystřihnout a vybarvit obrázek, který měli k dispozici, nebo si namalovat svůj vlastní obrázek. To bylo hodně populární. A pak jsem vedla dva improvizačně divadelní workshopy. Děti byly tvůrčí, byly aktivní, byla to radost. Myslím si, že byl prostor pro legraci, nadsázku, ale byl prostor i pro vážná témata, kdy vlastně se dozvěděli v rámci toho divadelního workshopu o událostech z června 1918.